Mendlovo náměstí v Brně čekají výrazné změny, které by měly být dokončeny k příležitosti 200 let od narození Johanna Gregora Mendla. Už na konci léta 2022 by se náměstí mělo stát plnohodnotným veřejným prostorem se stromy a bezbariérovými zastávkami. Tak celková rekonstrukce Mendlova náměstí je připravována již mnoho let a v té úplně finální podobě zatím k ní nebudeme přistupovat, protože se tam musí vyřešit ještě nějaké majetkoprávní spory, ale právě jsme si řekli, že by bylo vhodné tady tento významný dopravní uzel zrekonstruovat a udělat ho přívětivější pro všechny obyvatele města Brna, kteří ho využívají. Pane náměstku, jak jste spokojený s projektem nového Mendlova náměstí? Výrazně nám zezelená. No, já jsem spokojený hodně, protože z toho opravdu škaredého přestupního terminálu, co teď je, tak bude v podstatě takový parčík s náměstím, bude to úplně regulérní veřejné prostranství, příjemné na odpočinek, bude tam řada stromů, bude tam stín, ty přestupní terminály se v podstatě přesunou, budou bezbariérové, logičtější, komfortnější, takže já se už na to těším. Tady je celá řada technických sítí, začíná se tím, že se už teď vyměňují trubky tepláren, vyměňuje se tady parovod za horkou vodu, tím to vlastně začíná, na to budou navazovat vodárny, na to bude navazovat samozřejmě dopravní podnik, všechny sítě se tady budou vyměňovat, budou kompletně nové, takže ta organizace a samozřejmě i ta organizace dopravy je v tomto místě velice komplikovaná, byly to dlouhé diskuze, ten porod byl složitý, ale myslím si, že to řešení finální, které bylo zvoleno, tak že bude pěkné a hlavně účelné. Ta diskuze byla trošičku složitější, protože tradičně my ten Mendlák považujeme za dopravní úzel a ten návrh, který přišel, tak to trošičku měnil, ale já jsem strašně rád, že ten výsledek je takový, jaký je a jak dopadl, protože pro městskou hromadnou dopravu a úroveň cestování na Mendlově náměstí je to přínos. Bude tam nějaká změna v rámci třeba, že bude jiná linka, nebo jenom se přeskupí ta stanoviště? Nedojde ke změně linkování, pouze dojde ke změně tras některých vybraných linek, a to především trolejbusů. Jinak vlastně ta doprava zůstává stejná, jak jsem už říkal, tak i ty přestupní vazby se zlepší tou bezbariérovostí a nízkopodlažností. A v průběhu té rekonstrukce, jak to bude probíhat, co se týká dopravy? Tak dojde tam samozřejmě k omezení vždycky v té fázi, kde budou probíhat ty stavební práce, ale to je pro nás jako běžný stav, to znamená, budeme to řešit třeba posunem zastávek a tak dále, to znamená, k přerušení dopravy na Mendlově náměstí nedojde. Nebo třeba budou trolejbusy částečně nahrazeny autobusy po určitou dobu? Přesně tak, jak se ptáte, protože samozřejmě tím, že dojde ke změně trasování některých linek, tak v jisté fázi my budeme překládat trolejové vedení právě do ulice Veletržní a v té chvíli budeme nahrazovat autobusy. Mendel byl zakladatel genetiky a tady to náměstí nám zezelená, sklidní se. Byl to i záměr, aby prostě to nebylo jenom přestupiště městské hromadné dopravy? Určitě ano, tak my obecně máme tendenci, pokud je to jenom trochu možné, tak to město a centrum města více zazeleňovat. Někdy to samozřejmě je problematické, ale díky tomu, že tady se provádí rekonstrukce i právě těch sítí, to znamená vodovodu, kanalizací, parovody se mění na horkovody, tak je i možnost udělat úplně novou výsadbu stromů a my se na to velmi těšíme a věříme, že to skutečně bude oáza uprostřed města. S jakou výsadbou se počítá? Počítáme zde s výběrem několika druhů vzrostlých stromů, které do toho daného místa budou už plnit od začátku nějakou prostorovou funkci. A taky dost významná věc, že to není jenom ten strom jako takovej, ale to, do čeho se bude sázet, jakým způsobem budou připraveny ty pěstební podmínky. To je taková trošku u nás ještě pořád netradiční věc, v Praze to je používáno víc jak v Brně. To, co je teďka tady ta řada stožárů, jo, šedivé, nepříjemné místo, které je spíš teda ostudou města, než že by byla jeho chloubou, tak se změní a já věřím, že se tím posune zase Brno k těm moderním západoevropským městům, kde je příjemné pobývat a zůstávat. Architekti měli ten úmysl, že prostě v tom místě vznikne jako městský park, sice jako netradiční, bude v dlažbě, ale ty stromy jako tam budou plnit funkci 4-6 generací jako, a měly by růst jako vitálně, kvalitně. Tomu směřujeme. Zaujala mě ta dlažba výrazně červená.
To je taky specifikum, který není úplně typický u nás, jako když zadáte komukoli z kamenických firem nebo z těch firm, který se s tím živí nějak, tak když jde červená dlažba, řeknou kamaráde, je problém, jako červená dlažba není, jsou takový růžový a ještě jako v měřítku a v množství, který neodpovídá tomu, co by mělo být tady. No, takže to bude, ověřovali jsme možnosti, je to teda ze zahraničí a je červená, krásně červená. Jsou už vybraní nějací dodavatelé? Zatím nejsou, proto nevíme ani finální cenu, která samozřejmě vzejde z výběrového řízení. Ta výběrová řízení budou probíhat, doufáme, že proběhnou v rychlém sledu, že tam nebudou žádné komplikace, aby ty práce mohly co nejdříve začít. Kolik tato úprava Mendlova náměstí bude stát a jaký je horizont, kdy budou dokončeny úpravy? My počítáme s celkovou částkou 155 milionů korun, samozřejmě může se to v tom čase ještě trošku změnit a co se týče časového horizontu, tak práce by měly být ukončeny v létě roku 2022. Každá rekonstrukce si vyžádá nepříjemnost v tom, že je potřeba strpět nějakou nepohodu, ale bez toho to nejde. Jinak to udělat nejde, takže to bychom chtěli požádat všechny obyvatele města, aby měli trpělivost, byli schovývaví, protože budeme se to snažit udělat nejrychleji, jak to půjde. Držet si vzájemně palce, aby všichni táhli za jeden provaz a jak se říká, neházel to někdo vidle z nějakých důvodů, ale aby tady to náměstí fakt ten příští rok jako bylo k dispozici, včetně těch stromů. Upravené náměstí doplní také socha Johana Gregora Mendla. Z Mendlova náměstí Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno, TV.